Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z z tropického ráje ve Stranded Deep. My si tady hovíme na našem ostrůvku, přemýšlíme, co budeme dělat, a zatímco tady ten žralok se nás chystá asi schlamznout, protože tam máme někde danou tu past. Kam jsme dali tu past vůbec? Kde je ta past? Tamhle je past. A uvidíme, jestli se do ní něco chytí, to by mě opravdu zajímalo, hlavně nevím, jak to funguje, takže... to bude taky zajímavé. Co tady máme za věci? Nic tady nemáme. Jak jsme vůbec na tom? Jsme na tom úplně v pohodě. Hele, tamhle, co to tam dělá tohle z toho? Proč to tam je? Tak, vypadni. To má být někde tady daný. Tak, asi bychom měli něco pokácet zase, protože by to chtělo, no, by to chtělo dostavět tu, no my máme víceméně dostavenou, no, ale tak zase si tady udělat trošku ten pořádek. Máme sekeru, tady máme sekeru, to není sekera, to je kladivo. My nemáme sekeru. To. Jak to, že nemáme sekeru? No tak jo, tak uděláme sekeru. Jsem ji asi možná použil už minule. Už mi asi došla. A nebo jsem ji někde zahodil a nevím kde. Teď jsem si říkal, že bychom se mohli jít podívat trochu blíže na to žraloka. Protože jednou se jim postavit musíme a... Teď jsme na tom docela dobře, tak proč ne? Proč ne teď? Ale zahodíme si tady sekeru. Asi tady zahodíme i zapalováč. Ale vyskoč tam. Tak, zapalováč hodíme sem. Tady. Vezmeme si tohle. Co tady ještě zahodíme? Už bychom tady mohli zahodit. Ale ne, ten si necháme. Tak, kde si žraloku? Já ho přilákáme asi. Půjdeme do vody, jak ho přilákáme. Co se nám v té pasti, se nám jako asi nic nechytilo. Tak ji dáme takhle níž. Zkusíme teda přilákat. Co to bylo? To nic nebylo. Se mi jenom něco zdálo. Můžeme chytat takhle sardinky. Nebo ryby. Ty jsou teda ale docela rychlí, tak... Těch se asi netrefíme. Ale těch z těch... Malých se trefíme. Tak. By mě zajímalo, jestli se to dá nějak tady jako prohledávat. Tak to nic. Jestli se dá prohledávat i... to dno mořský, jestli se dá potápět a tak dále a tak dále. Jestli se tam dají najít nějaké zajímavé věci. Rychle nahoru. Asi se trošku... zásah. To byl zcela zjevný zásah. Možná taky. Au! Šmejde. Pojďme rychle na břeh. Zkontrolujeme si... No, trošku nás zranil, ale ne moc. Je rychlej ten parchant. To byl zásah. Další zásah. Musí tam být asi to vždycky jméno už. Shit. To nám moc neublížilo, ale... Kde?
Kde je ten parchant? Blaho, kde seš? Kde seš? Pojď. Kde je? Zdrhnul. Hele, želva. A, rychle se nadechnout. To je jako, nechce se mi zabíjet želvu, no ale co schválně... Tak, schválně co s ní můžu udělat? Aha, nic nemůžu. Tak jsem jí zabil úplně zbytečně. To je super. Ach jo. Na tom mořském dní to asi moc nebude. Ale sardinka... Vítězství. Vítězství nad sardinkou. Ten žralok fakt zmizel. Ten šmejt normálně zdrhnul. Já už jsem ho skoro měl. Ještě chvilku a byl by po něm. Akorát se divím, že teda ta krev moje nepřilákala víc žraloků. Přece jenom oni tu krev cítí docela na hodně velkou vzdálenost. Tady fakt nic není asi. To je úplně k ničemu. No tak, ale tady je nějaká talensta. Není tady nějaká bednička? Není tady bednička. Jsou nějaký šutříky asi. Nic. Jako... Ani třeba potopená loď nebo něco takového, nic prostě. Nic se tady nenachází. No dobře. Tak... Jdeme. A jdeme jíst asi. Jo, strom. Takhle jak ať to tam vypadá. Musíme strom pokácet, protože nemáme palivo. Nemáme vůbec palivo na oheň. To je na prd. Že nechci být ve tmě v noci. Kokosáci. Vezmeme to sem. Bude stačit tady tahlensta část. A my máme lampu naštěstí teda. To je fakt, máme lampu. Dobrý. To přežijeme zatím s lampou. A naházíme tam tyhle klacky. To by mělo na noc stačit. Tak. Zapalovač jsem tady zahodil, že jo? Tak. Dobrý, peče se nám kráb. Máme tady kokos. Tam bychom možná mohli taky sníst, přece jenom... uvidíme. Co ten kráb, je hotovej? Není hotovej. Tak se péč krabe. A máme tady nějaký další rybičky, ale teď už je hotovej. Tak. Ale ne, takhle. Tak, bomba. Dáme tam i tu rybičku, tu sardinku. Teď se toho zbavíme. Nemůžu to přehodit, co? Jsem to chtěl mít tak, jak jsem to měl. A co s těma fazolema tady? Ale šutry nějaký, tady máme ještě tenhle ten. Kde to je? Je to už zbylo jenom takhle to... Aha, no.
Tak jsme toho dřeva moc zase nezískali. No, na další. Na další stavby. Mám tady tři klacky, to je málo. Ale ne. Ježíš, proč to chce furt craftovat? Proč to chce furt craftovat? Já chci vzít tu... Ta hra je dobře bugnutá prostě, ach jo. Šup. Nejde to! By to bylo jako... No, tak teď to jde. Že to bylo jako moc blízko toho? To bylo asi moc blízko. Tak, nejsme úplně napopaní ještě. Tak ještě uvaříme tuhle rybičku. Teď, další den se asi vydáme na nějakou výpravu. Protože teď bude opravdu důležitý si prozkoumat tady to okolí. A hlavně prozkoumat ty vraky těch lodí, protože tam najdeme věci jako tady ten motor a najdeme tam spoustu dalších užitečných věcí. A to asi pak budeme moct použít ke stavbě dalších předmětů a toho voru s motorem a tak dále. Tady na tomhle ostrově jsme to prozkoumali, jeden ostrov jsme taky prozkoumali, tak budeme muset najít nějaký další, na který bychom mohli doplout. Což bude zase fakt zajímavá cesta, hlavně bude zajímavý se vracet, jo, to mě opravdu vždycky baví. Ale tak už je to hotový, no, konečně. Počkej. Jak to, že... To je tady. To je skvělý. Tak která je uvařená? Tahle je uvařená. Tak to mají... Aha. Anglefish nejíst. Ani uvařený. Fuj. Blah. No, tak z toho mám ještě hlad. Archer nevím, to jsem ještě neskoušel. Vezmeme si kokos. To je jistota. Aspoň se napijeme z něho. Výborně. A teďka ho ještě rozlouskneme a budeme se moc najíst. To by nám mělo přidat. Super, ta ryba se furt ne a ne udělat. Tady budeme potřebovat, dřevo. Tak Archer se dá jíst. Archer se dá jíst, tak to je super. Co s tímhle Archerem? A go tam uděláme, proč ne? Půjdeme se vyspat. Nemá cenu, abychom tady prodělali celou noc. Budeme se vyspat, budeme zase ale hladový. Ale my jsme pěkně hladoví a pěkně žízniví, to je docela blbý. Jak to, že za celou tu noc není udělaná tady bička malinká? Jo? Jak to, že to není udělané? ta voda je píše čerstvý vody, jo, ale... No tu vodu si necháme na cestu. Škoda, že tam nemůžu prostě dát víc věcí najednou. Kam poplujeme? To je otázka. Tam jsme byli? Myslím, že jo. Co kdybychom tamhle na ten ostrov pluli? Vypadá poměrně blízko. Ale tam... dobrý, tak se najíme. Ne. Tak, kolik nám to přidalo? Dvě jo. Zajímavý. No možná 1,5. Asi vezmeme bramboru.
vytvoříme bramboru. Tak a pojďme se podívat, tady jsem viděl ty, ty Juka, ty potřebu... Proč je nemůžu? To hell? Huh? Zajímavé. No, tak teď můžu, tak to je dobrý. Předtím jsem nemohl a teď jo, no tak. Nějaké bugy se nám tu začínají rozšiřovat. A tak ono to je pořád, to je nějaká alfa nebo beta nebo verze 0,0 nic. Ale že, sakra, dva tam jsou. Že bychom se teda vrátili ještě, než dobojujeme. Co to mám za vyrážku? Co to mám za vyrážku? To je hrozný. To je příšerný. To, ale teďka z čeho to mám, že jo? Mám to z té Angelfish? A nebo to mám z Archera? To je ten žralok. To jste hoši. Nejsou. To, co mě... Co mě tady ta pasta? Ta nic, to jako... Tak nevím. Spíš mi asi přijde, že... Nevím, jak to funguje. Ještě tomu dáme šanci, ale asi to vidím tak, že si to budu muset někde najít, jak to funguje, no nic. Hele, tady jako vodu, potřebujeme vodu. Potřebujeme vodu a potřebujeme se připravit na tu cestu. Jdem. Který jsme říkali. Tamhle ten, tenhle ten jsme říkali, co? Pojďme na tamhle ten. No. To možná bude lepší. Uvidíme. Ta voda, ale ta necinká, co? Voda necinkne, no. Co si vezmeme sebou, vezmeme si něco sebou. Nebudeme si brát nic sebou, všechno si tam obstaráme. Budeme si udělat jednoduché ohniště, ulovit si nějaký kraby, vodu sebou trochu máme. Co ještě? Postel si brát nebudeme, všechno si tam, sekeru si můžeme vyrobit, kamení tam bude nějaký. To vyzkoušíme, napili jsme se, nic se nestalo, tak to je paráda. Dobrý, nebo stalo, už nemáme žízeň. najíme se tam, dobrý, hele. Všechno si vezmeme, teda tohle z toho kopí, nůž si musíme vzít, protože, nebo nůž necháme tady. Nůž necháme, a zase prší. To nebude dobrý vyrazit, když prší. Počkáme, jo, jestli se setmí úplně, tak na to kašlem, protože plout v dešti v případný bouřce není teda moc dobrý. To není vůbec dobrý. Můžeme se zatím ještě tady připravit. Tady nějakýho kraba? Já tady nemám žádnýho kraba. Pojďme ještě ulovit nějakého kraba. Hele, co to tady dělá? Světlice. Tady mám nějakýho kraba. Tady krabe. To není krab, to je kámen.
Co tam je otrava? Dobrý, ještě mám vyrážku, tak to je krásný. Ale tady je krab. Bum. Sorry. Pojď, musím si tě udělat k jídlu. Rychle, než ten oheň zhasne. Tak. Tady mám vlastně brambory, dva kokosy. Jo, tenhle jsem vypil, ne? Ale tady mám další brambory. Brambořek. A tohle ono jako moc se neto, no, tak možná asi pojedeme, až se najíme. Až se najíme, tak vyrazíme, no, to, jo, nevyrazíme, tohle si to ještě dáme sem. Tady vlastně nic postavit nemůžeme, co? Ani s tím kladivem. Support jenom. Jenom support. A dřevo nám došlo. Můžeme tam dát dvě jenom? Nebo jedno aspoň? Ne, tam musí být plný, co? To je. No, aspoň takhle. Ha, aspoň takhle. Jo? By mě zajímalo, jestli se dá udělat nějaký baťužek ještě větší, nebo prostě něco, nějaký větší inventář, protože 8 slotů je fakt málo. Dobrý, jsme najezený, jsme napitý, máme strašnou vyrážku, která nám ubírá zdraví, takže možná, dost možná umřeme. A prší, tak to vidím tak, že cestu na ostrov necháme na příště. Tak z deštivého tropického ráje se s vámi loučí doktor Z. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.